Co chceš? Dobrý den, jsem Luka Nevia, ale nejsem youtuber. Tak, dneska si najdeme, jak si stáhnout skin. Jak si mám napsat? Foreskin. Napíšeme si Foreskin. Jdeme dolů. Teď to si stáhnete za 3 GB. Stahuje se to vám rychle. Vidíte? Tak, jdeme tam. Dobrý den, vítám vás u mého videa a ukážeme si dneska, jak si stáhnout, jak natáčet na YouTube. Tak, napíšeme Nevia. Teda napíšeme Rec. Ale mě Buď sticha. Nevia, N-E-2-T-V-I-A. Tak. A máme tady skin. Jdi v druhou komnatu. Stáhněte si úplně Tak. první aplikaci. Stáhněte si tady ten skin, nebo Gamerovec style Gamerovec style. Tady je gamer. Můžete si ho stáhnout. Třeba najdeme teď Ant-Man. Hop. Tady je Ant-Man. Nebo Batman. Batman style. Batman. Hop. To není Batman, to je Batman. Pedroušek. Pedro. Pedro. Pedroušek. Tak to neexistuje. Jirka. A to je ta Jirka. To je Jirka. Tak. Jak vidíte, to je hezký. Jdeme do Minecraftu. Tak, čekáme. Jo. Můžete si stáhnout skin. Tak. Jdeme do Pokéditonu. Jak AB. Miniatura v Pokéditon. Tak. Jdeme dolů. Jdeme dolů. Dělej.